Proti! Dobře! Hej, na kůr! Cože? Se nebude bráka. Nebude bráka. No, ani nebude o Co ty? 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 Co
Čistej balón! Jestli on má jít! Co? Vyšla pak, holbák! Já bych to nechal tak. Tak čo to zajímavé? To bylo také spojda. Vojta, Vojta! Vyru, sám. Ne, Vojta! Hej, nebyl celý momentem! Ale kule! Nevětil, že tolik začáru ani je! Předu dolů. Ruka! Dobře zabil,